Nazdar, nazdar, vítejte na kosmické stanici Obzor 6, která vám opět přináší to nejnovější ze Star Citizena a možná i něco navíc. Čau, Blojku. Nazdar. Akorát jste mě tady nachytali v nadbalkách, protože se tady akorát převlíkám do skafandru. Prostě pust mě k tomu, taky se musím převlíct, jo. Když už tady šetříme, že máme jenom jednu kajutu. No neměl jsi si pořizovat ten Dragonfly, já ti to říkal. No to mě úplně zbankrotovalo, viď? Počkej, já se tady ještě stavím teda u Big Benny's pro něco k jídlu. No. Ale vem jenom malou porci, jo, prosím tě. Jo, abychom to tady někde nemuseli nechávat. Víš, jak jsou takom pokuty za to. Abychom to tam nenechali nedojedený u terminálu. Nevím, jestli jste si totiž všimli, ale tady ta kajuta byla úplně prázdná, nebyl tady pohozený časopis, konzerva, nic prostě, to bylo... Byla čistoučká kajuta, tak. No taky, že jsme před natáčením rychle uklízeli, že jo? Je to tak, tak co si voláme, kam poletíme? Já bych se pokusil opět trošku prohloubit náš kriminální status, já mám 3 z 5. Já teďkon asi nemám nic, se obávám. Ale to nevadí. Já si vezmu Vanguarda. B01 pro mě. B00. Tak hlavně překontrolovat, že má člověk na sobě helmu. Jo, jo, minule s tím byly krapet problémy. A ten obrázek je stejně strašně vtipný, prostě ta kostřička tam s tou helmou, jako. Jo, no. Ten obrázek, ten by si zasloužil být na tričku někde. Místo Big Benis, samozřejmě. No, asi tak. Tak. Takže... Bude ve vzduchu, nebude ve vzduchu, není ve vzduchu. Je tady hezky připravený k akci. No, tak tvůj je sice připravený k akci, ale moje loď tady není vůbec. Tak pojď. Jo, ona, aha, ona je tamhle to, co se 40 metrů ve vzduchu otáčí dokola. Ale on teda můj bude evidentně taky brzo odlítat, takže musím docela rychle do té kabiny. Tvůj už se taky vrtí, jo. Taky neposedej. No tak on vyloženě vyletěl, jako. Hele, ale jako ten můj Hornet letí fakt pryč, jo. To je hruze, jenom jsme začali hrát a už byl okraden. Jako, já si nejsem jistý, jestli ho doženu. Hlavně musím ho dohnat dřív, než vstoupí do atmosféry Crusaderu. Naštěstí ta ještě není hotová, takže. Žiž. Já jsem ho minul. Takže zpátky. To není lehký tohle. Já si pamatuju, jak jsme takhle dávali nějaký to gaming video, tak to vím, že tam se mi stalo, že tam se mi to právě roztočilo a připadal jsem si jak Interstellaru, jak jsem na to dokoval. Jo, to je fakt nelehký, jako trefit toho Horneta. No, to věřím. Jak se ještě otáčí nepravidelně. Sakru. No to je teda začátek. Ale jinak všechno dobrý, jako upgrade skvělej, že jo. Vyšla nám 2.4. Už je teďka na lifeu, můžou to hrát všichni. Tak. Jaký jsou naše dojmy, hele, z ní? Kromě teda ulítávajících lodí. No, jako výhoda je, že ta hra prakticky nepadá. Respektive poslední dobou nepadá Univerzum, což padalo. Na druhou stranu, že jo, včera jsme zkoušeli... Arena Commander ten naopak padal, já musím říct, že v Arena Commanderu jsem zhruba za 10 minut pocítil tak 5 až 6 bugů. Arena Commander je v hodně špatném stavu. Je fakt zajímavý, že některý ty nefunkční věci na tom Arena Commanderu fakt absolutně nedávají smysl. Třeba například nemožnost zaměřit některé lodi a takhle. Tak mě se ještě stále nepodařilo nasednout. Teď by to mohlo. Jo, dobrý, zmáčknul jsem to. To je v pořádku. Paráda. No, takže kam poletíme? Tak, pojďme nejdřív nějaký komerej vypnout a potom pojďme na port Karia si zemrknout. Poletím na 306. Jo, já se tady ještě nejdřív mezi tím se tady ještě změním trochu ovládání. Control options.
306 už ji vidím. Tak já mám bohužel trošičku jakoby bug s ovládáním. No a furt mám hrozně citlivý to ovládání, takže... Jinak teda přijde mi to, že ten performance je takovou něco lepší. Nevím, jak to přijde No. tobě. Člověče, když zrovna nenahrávám, tak ano. Ježiš ne, no, tady jsou piráti a chtějí na mě útočit, což je škoda, protože já chci být pirát. A navíc se to tady vyplý, takže poletíme někam jinam. Já dám asi drobný střih. Ano, dej. Tak a hned na mě letí raketa. V tom případě teda navrhu Comerey 126, můj starý známý Comerey 126. Ale teda letí na tebe teda v tom případě raketa od Piráta, takže... Hele, A hele, piráti. jsem v comlink range, takže tady to půjdu vypnout. Piráti zmizeli. Mám tady trochu teda zabugovaný HUD, protože tady nevidím všechno. To dřív nebylo. No, ale jinak nutno dodat, že jako žádný velký změny, co se týče gameplaye, tak oproti PTUčku 2.4, o kterém jsme mluvili před 14 dníma, se neudály. Ta hra je víceméně pořád stejná. Pořád bohužel jsou tam ty samé omezení, to znamená, neprojdeme si všechny různé lodi v hangáru, prostě máme jenom tu jednu centrální šachtu, ne ty boční, což mě furt trochu mrzí, protože jsem dost často trávil hodiny mýho ničemného života. Jenom poletováním v hangáru. Stejně tak ten item port systém na vybavování lodí, musíte prostě k té lodi opravdu přijít a každou tu jednotlivou zbraň si tam naklikat, co tam chcete dát. Není to o mnoho lepší než ten holotable. Nutno ale dodat, že o tom se budeme ještě bavit, že evidentně rýsuje se světlo na konci tunelu, že jo? Co bylo v současném jump pointu. Jo, jo. Nevím, jestli to tam můžeš dát teďkon nebo ne. Až zastavím loď, tak to tam dám. Okay. Až z ní vysedneme. Každopádně, co nás teda čeká, budeme se bavit o nějakých novinkách. Upřímně není jich moc. To znamená, budeme spíš plácat vodu, jak je u nás zvykem. To nejdůležitější si probereme. Já se teďka jdu podívat na ty obrázky, abychom si ukázali, jak bude vypadat vybavování lodi. Doufejme v blízké budoucnosti už. Takže kde pak to tady máme? Samozřejmě nezveřejňujeme obsah jump pointu, že jo? Prostě náhodou jsme navrhli naše vlastní řešení, který vypadá úplně stejně jako to v tom jump pointu. Tak tak. To bychom si nikdy nedovolili. No pravda. Nedovolili. Tak, máme tady ten obrázek. Nahoře je vidět, že tady vidíme prostě loď, na který je vidět, kde se ta která komponenta nachází. A napravo vidíme ten seznam těch komponent, z kterých si můžeme vybírat zřejmě. Já to zase mám hrozně nahlas tu hru. Když na to takhle zazumuju, tak tady vidíme zřejmě kompletní výbavu té lodi. Jo? Je tady nějaký slider, to co září tady dole. Vlevo vidíme pod tím modelem lodi nějaký čísla jako maximální rychlost, cargo kapacity, objem. A dole vidíme už s čísílkama statistiky k té dané vybrané komponenti a vypadá to fakt pěkně. Začíná to vypadat dobře. A je to teda, jak je tady napsáno, je to náčrt nového holotable. Takže holotable se vrátí, ale už nebude debilní. Já teda osobně, jestli bych si mohl typovat, tak bych si typnul, že holotable se bude nacházet v těch řídících centrech, co jsou v každém tom hangáru. Jestli víš, co myslím. Taky si myslím, no, že je tam taková ta místnost vždycky s těma počítačema. Jako vyloženě by to odpovídalo, protože já jinak nevím, co jinak by se na v té místnosti dalo dělat. Asi nic. A už na mě někdo útočí. Tady někdo poletuje, nebo ses někam přemístil? Někdo neútočí na mě pravděpodobně pirát. Nevím, proč neútočí pirát, když tady vypínám ty. To možná docela dost dobře asi. Musím rychle uletět do bezpečí. Tak.
U kterého, že jsi byl kom area? 126, 126. Hele, tak pojďme se, jestli už si ho vypnul a jsi už padou, tak se pojďme Teď sejít. u kraj Astro 262. Dobře. Zatím teda ještě bez občerstvení. Tak. No a to je další zajímavost, co si teďka zmínil. Klidně to vezměme takhle na přeskáčku. V monthly reportu za květen, který se nám konečně podařilo dočíst, je zajímavá zmínka, že pracují nejen na té bázi, na té vesmírné základně pro piráty, ale i na nějakém truck stopu, na nějaký zastávce, na nějaký stanici, kde je možný nejen doplnit palivo, ale i se tam nějak občerstvit a tak dále. Připomíná nám to Kraj Astro, že jo? Je třeba otázka, jestli to nebude jenom rozšíření funkce Kraj Astra, uvidíme. Mně by se to líbilo, jo? Bylo by to takový pěkný RP, prostě někde zastavit. Já tady mám trošičku ten bug, že jak jsem začal používat ten joystick teďka, tak mě to táhne dolů. Jo? Že jakoby není nastavená správně ta osa a tohle to se někdy stává, když člověk jakoby, když se ta hra prostě zapne a člověk u toho zmáčkne nějaký tlačítko, tak pak ta loď prostě defaultně se točí tím směrem. Znám to. A tak on tady momentálně tady už ničím Crusader Security. Teda respektive měl jsem v plánu je ničit, bohužel samozřejmě. Moje umění ve spojitosti se zalagovaností působí to, že se tady s nima spíš tak jako pomalu brawluju. No, takže to je ten truck stop, to je docela zajímavý, možná z toho map Jo, reportu asi aha, nejvíc. já už vím, v čem je problém. Mně všechny zbraně, které jsem měl nasazený, totiž vypršely, takže mám úplně prázdné sloty. Takže já nebudu bojovat. To mě vyloženě těší. Takže u mě to vypadá na přesun na... Abych Pojďme rád se ještě podívat, krátce dojeli. Hele, koukej, koukej tam, já bych ještě rád tady zničil aspoň toho jednoho. Já skočím do Eli a podívám se, co tady máme za další novinky. Tak, už jsem ho zničil. A jdu do Eli podívat taky. No. Co mě dalšího zaujalo, jo. Brian Chambers, to je takový ten týpek z toho frankfurtského studia, tak tam hodně reportuje o tom, jak se pořád ta frankfurtská pobočka rozšiřuje, ale říkal, že to není... Hra bohujku, prosím tě. Povídej. Říkal o tom, že to není jako nějak bezhlavá expanze, nýbrž, že mají úplně jasný plán, jaký potřebují lidi, kolik potřebují lidí a na co, aby splnili daný termíny. To znamená, a to je velké překvapení, oni mají nějaký stanovený termíny. Zřejmě i možná ví, kdyby tu hru chtěli vydat a tak dále. Zajímavý, že nám ty termíny neřeknou, viď? No, dobré, vždycky, když je řekli, že to dopadlo špatně, ale teoreticky teda se blíží doba, kdy možná bude oznámený aspoň jeden termín, který bude dodržený. No bylo by to Každopádně fantastický. teda furt to znamená, přijímají nový lidi, furt to znamená, že nějakým způsobem asi bojují s tím CryEngineem, protože je prostě No. evidentně potřeba hodně lidí na to, aby ho předělávali. A už jich tam bude pracovat snad 50 v tom Frankfurtu, jako hrozně moc. A co jsem si tak četl ten monthly report, tak i ty ostatní studia se rozšiřují, jo, prostě pracuje tam opravdu čím dál víc lidí. Což na jednu stranu jako je to dobrá zpráva, že to nějak neupadá, naopak ten vývoj zrychluje, na druhou zprávu je to trošku ohromující, prostě kolik práce tam asi je, že tolik lidí potřebují. Tak vlastně s tady tím se váže ještě druhá věc, že jo, to znamená ten DirectX 12. Hodně spousta hráčů se ptá, jak dokáže tato hra využívat Directy 12, který by měly prostě přinášet zase spoustu funkcí, nějakým způsobem zlepšovat výkon a tak. No a pokud se nepletu, tak vlastně ještě tenhle ten CryEngine je snad optimalizovaný snad pro devítky dokonce. Je starší samozřejmě. Jinak ta 12 je zajímavá v tom, že ona začíná úplně jinak pracovat s těmi datama a samozřejmě jako je to mnohem větší skok, než co byly Directy v současnosti. Jo? Obzvláště se týče právě optimalizace. Většinou ty Directy byly o tom, že přidávali víceméně efekty, že jo? Nebo způsob zpracování efektů. Něco tak jde vyloženě o to zpracování ty grafiky jako takový.
Vím, že už se tam nějak víc jako řeší právě to SLIčko, že jo, když je víc grafárem, tak už to nějak víc s tím pracuje. A no a jako celkově odpověď těch vývojářů je, že jo, chtějí tu hru udělat tak, aby prostě vydržela na věky budoucí, aby prostě nezestárla. Nicméně musí to udělat tak, aby to dávalo smysl, jo. Musí se nejdřív trošku vyznat v těch nových directech, vybrat si, co z nich použít, jakým způsobem a jak to tam prostě zavíst. Takže myslím si, že lidi na to určitě mají, odborníky na to mají. Ale asi to jako není úplně zase, že jo, priorita. No. Přece jenom hlavní asi je tu hru dostat do nějaký podoby, kdy už bude možný hrát. No, ne, tak tady to je vyloženě pro budoucnost, protože v budoucnu možná bude potřeba ty Jako pokud ta hra jak má to běžet řešit. za 5 let, být ještě pořád zajímavá, tak to asi bude chtít, aby to podporovala pořádně. No, jinak vlastně co ten Brian Chambers udělal, že on byl v tom Ten for the Developers a samozřejmě si tam dal takovou challenge, že se rozhodl zodpovědět ne 10, ale co nejvíc otázek, takže jich zodpověděl ve výsledku asi 30. A na některý z nich odpovídal jedním slovem. A jedna z těch otázek byla něco ve smyslu, jestli jsou v přípravě ještě nějaké herní systémy, které jsou jakoby velmi zásadní pro podobu té hry a o kterých s náma ještě nemluvili. Tak něco. A on řekl ano. Jo, takže jsou tam nějaký herní systémy, o kterých ještě pořádně nevíme a které jsou hodně zásadní. Každopádně dobře. Zajímavý potom byl vlastně DevPost, člověka, který vlastně by o tom asi neměl mluvit, že jo, týkalo se to toho výkonu. No, objevilo se tam na fóru a teďka já si nejsem úplně jistý, jestli to byl jeden z, možná, že to byl zase ten audio inženýr nebo někdo takovej. A prostě tam odpověděl na dotaz ohledně výkonu a co s tím budou dělat, jo, že to takhle strašně seká. A on tam prostě přiznal, že jsou tady ty problémy s tím síťovým kódem a že se oni snaží optimalizovat tu síťovou komunikaci, která nadměrně zatěžuje ten počítač a tím by se to mělo zlepšit. Zajímavý na tom je, že tohle to je jakoby informace, se kterou už pracujeme jako několik měsíců, se to ví, ale nikdy se to nepotvrdilo jako úplně nějak moc oficiálně. Jo? A teďka nějaký člověk to tam takhle možná jakoby až prokecnul, dalo by se říct. No, je to zvláštní. Ale jsme za to rádi, jo? Protože aspoň teda víme, že oni se totiž občas tváří, jako kdyby ta hra běžela jak po másle a to neběží. Jo? Vždycky, když povídají takový to jako 2.4 už je live a je to báječný, tak o tom Všichni mluví jak... jsme nadšený, že jo? Je to přesně, jak jsme plánovali. No, o tom mluví, jak kdyby No. měli 50 FPS. Vlastně, když už jsme u toho a skáčeme z témata na téma, no je to možná i zábavnější, že se moc nevykecáváme vždycky o jedné věci. V Jumppointu byl vlastně vývoj Buccaneera. Koukal jsi na to? Na Ještě ty early ne. stages. Vůbec jsem na Bukan, ještě jsem nestihnul teda Za mě Jump musím Point. říct, že je to snad první loď, u Ale který pojďme na můžu port, říct. pojďme na post Karia, jsem mrknul. OK. Za mě můžu říct, že je to první loď, u který mi to přijde, že vyloženě ta finální verze je jakoby ta nejhezčí, oproti těm konceptům. Tak Že. to se těším, až se na to podívám. Ten Jump Point, Podívej jako se, no. pokud vás zajímá, jak skutečně probíhá ten vývoj té hry jako trošku do detailů, tak na to je ten Jump Point dobrý. Stoprocentně. Jak velký je tam jakoby rozdíl co, jako oproti tomu prvnímu konceptu a tomu finále? Právě že až tak velký ne. Ta loď vypadala vždycky docela podobně, ale vyloženě je fakt došperkovaná, je jakoby mnohem víc souměrná prostě. Tak nemyslím ve smyslu symetrie, ale sám uvidíš. Je to docela zajímavý koukání. Ale já mám všechny body. A, nemám všechny body obstruktivní, výborně. Já to taky řeším, člověče, a řeším to tak, že skáču na prázdno. Že skáču jen Jo. tak do prostoru. No, to se mi párkrát nevyplatilo, protože jsem si zničil loď, ale. No, když už jsme u těch lodí, tak se můžeme pobavit o
Ne, pirát ne, pirát O ne. nejnovější novince, hned jak najdu ten post Karia, Už mám tak se o postkariám. tom vesele začnu bavit. A to je Dragonfly. Já Vlastně ho launch snad byl. nenajdu. A už ho mám. Máme tady někoho a je, má. Ten na mě útočit očividně, to je škoda. Tak já ho zaženu, mám vybavených 8 raket a 0 zbraní. Tak já opouštím loď. Rychle, než se rozpadne. Musím říct, teda, že to je docela nepříjemný. Za prvý jsem se zabil a za druhý mě zničil loď. Probíhají tady záseky. Nemyslím tím, že by ta hra nebyla plynulá, což mi přijde, že je víc plynulá, ale probíhají tady třeba dvouvteřinový záseky, který si vlastně říkal, že máš i ty, že jo? Je to tak, vyloženě, že se ta hra prostě zasekne při nějakém zřejmě načítání nového modelu. Mně se vždycky zastaví srdce, protože už mám pocit, že mi to zase spadlo, což se neděje, jak říkám, děje se to opravdu takhle málo. Tak, pojďme na toho Dragonflye. Hele, mně se teda podařilo vylodit, jo, tak já na tebe tady počkám. Počkej, počkej na mě. Tak Dragonfly Dragonfly, no. vlastně za mě speeder, moc se mi to líbí. Já skoro bych je bral, kdyby nemohl lítat ve vesmíru, kdyby mohl být vyloženě jenom planetární. Každopádně pro mě dvě docela zajímavé informace, že je docela velký, váží 6 tun, ač je to nejmenší loď ve hře, tak má posádku 2, To je protože jeden zajímavý. člověk řídí, dokonce tam jsou, že jo, i nějaký blástry, a druhý člověk je vzadu na té platformě a může z ní dokonce střílet. To mi jako líbilo. A navíc má jednu kargo jednotku, takže například unese víc karga než zrovna Varden, se kterým tady teďkon lítám. Víš, do toho Vardena si nemůžeš naložit ani jednu Nic, krabici s vůbec nic, dortem. Ani vůbec krabice s dortem se tam ani. nevejde, ale na Dragonfly tam je to v pohodě. Je to přesně, jak říkáš. Ale tady je nějaký týpek, tyjo. Každopádně ten bukanýr se rozkládá, takže má, myslím, Tyjo, má já tři jsem různé ho verze. zabil! Jasně Výborně. se podařilo ho zabít. Ten unbelievable. Unbelievable. A ještě se mi tím snad splnila mise? Ne, nesplnila. Ne, a já jsem Jenom se mi zapomněl. zrušila. Já jsem zapomněl, že nemám skafandr, když jsem se tady znova narodil s mojí novou postavou. Tak já jsem tady někoho zabil, zrušila se mi tím mise, že mám zabít stráž na post Karia a odměnu jsem nedostal. Je to tak. Každopádně Dragonfly má tři různé možnosti toho rozložení, že jo? Jestli si to pamatuju dobře, jedna je vyloženě ta Jo. kompaktní, která bude vylítat, jedna je ta planetární a jedna je pro lítání ve vesmíru, tak nějak. Chviličku vydrž, já se tady někam schovám do rohu a ukážu to na obrázku. Ukazuji. Zatím teda, co je další věc zajímavá, vlastně bude to mít. Vzniká nová klas štítů. Je to vyloženě ten Vehicle Shield, nebo jak se to jmenuje. Bude to mít vlastně tu samou třídu štítu jako nějaký ty vyloženě vozítka, co jezdí po zemi. Tak, máme tady už ten obrázek s těma třeba modama. A úplně vlevo vidíme ten pozemní, jakým způsobem bude lítat na planetě. Mimochodem, i z Mantle Reportu je jasný, že jako velmi intenzivně pracují na těch procedurálně generovaných planetách. Já si myslím, že ještě letos zažijeme první takovouhle generovanou planetu, co Já myslíš? se taky bych řekl. No, pak tady máme ten Space Mod. Mezi těma dvěma módama ten rozdíl je takový prostě. V tom Space módu jsou tady vysunutý nějaký ty trysky navíc. A pak je ten kompaktní mod pro to skladování. No, jak je to s tím skladováním? Ale to se nejsem jistý, jak to myslíš. No, ta loď se vejde. Kolik, že se jich vejde třeba Jo, takhle. Prosím tě, do Caterpillaru se jich vejde 3 do 1 modulu.
Přičemž z Lákardu má ten Caterpillar pět těch cargo modulů, to znamená, že už se díváme na mini pocket carrier, ve kterém bude moct být 15 tady těch věciček. Druhá věc je ale, jakým způsobem by se deployovaly, jo? Dejme tomu z nějakých prostředních modulů, to se ještě uvidí, jestli to bude vůbec takhle využitelný. Zajímavá další věc, kam všude se vejde ten Dragonfly. Protože my jsme tady o tom mluvili před chvílí právě s Dargnonem a vlastně jsme se díky tomu uvědomili jednu věc, protože vlastně momentálně nejmenší potvrzená loď, do kterých se vejde, je Freelancer. Jsou jasný lodi, do kterých se nevejde, to je Reliant a Titan, respektive Avenger. A nemluví se o Cutlassu. Přičemž všichni víme teď, jak je velký Buccaneer, furt bych řekl Buccaneer, jak je velký ten Dragonfly. A všichni víme, jak úzký průchod je do Cutlassu. Takže to, že si to nový, mě vede k myšlence, že Cutlass projde hlubším reworkem, než jsme si mysleli. Je to možný, že se té lodi vrátí trošku původní atraktivity, protože představa, že získá třeba schopnost vysadit jeden nebo dva tyhle ty Dragonflye a poslat je do bitvy, to je docela zajímavý. No ne, minimálně se mi to opravdu zdá zajímavý tím, že to nevědějí. Přičemž jako když si momentálně vezmeš současnou velikost toho vstupu, tak je jasný, že tam se to nevejde, že jo? Tam o tom ani No, nemá cenu tam je ten, tam uvažovat. je, co ono tam je, jsou tam snad malý dveře a je tam ten miniaturní airlock. Je tam miniaturní airlock a jsou tam ty úzké dveře hrozně, No. takže si myslím, že opravdu projde reverokem, nebo to určitě, ale ještě nevidí, jestli tím teda projde ta loď nebo ne. Jinak co je další zajímavost, vlastně v současnosti se prodává i ten, ježiš ne, už mě tady zase chce někdo ničit, v současnosti se zároveň prodává i, kam jsem se to tady portnul, pro boha, jo, tamhle je Security Post Carrier, Caterpillar, Ukazuju tady nějaký pěkný obrázky z Caterpillaru zase. ten Caterpillar opravdu vypadá vevnitř hezky. Každopádně prodává se a je možnost ho koupit i s LTI, protože očividně neumí rozdělit balíčky, takže když si by si člověk koupil ten balíček, kde jsou dva ty Dragonfly, tak je u toho Caterpillar s LTI. Je to určitě zajímavá možnost pro lidi, kteří už teďkom viděli ty obrázky toho Caterpillar, rozhodli se, že ho chtějí, že mají možnost si ho koupit ještě předtím, než dojde k bůhví čemu. Každopádně No. jako ty obrázky na mě působí, takže on i ten Caterpillar se rozhodně zvětšil oproti těm plánům původním, jo. Protože jak je tam vidět na spoustě obrázků ten řídící modul, tak ten už je poměrně dost velký. Ten je prakticky je three storage, jo. Což je víc, než to předtím Ten tady vypadalo. bohužel nemám, ale mám tady ten obrázek, o kterém si říkal, že ti něco připomíná, toho Dragonflye. Jo. Pravděpodobně, jo, myslíš to na té pouště, viď? Tak. Asi tak on všichni, kdo jsme naočkovaný trochu The Force Awakens, tak tady to docela vypadá podobně, ne? Jako na No, Jakku. vypadá to úplně přesně jako ty scény na Jakku, že jo, kde na tom speedru objíždí na těch obrázcích to zničený jezdéčko a tak dále. To je úplný, Což byl to je mimochodem ale kopie. jediná chvíli, kdy jsem si říkal, že bych se ho jako teoreticky koupil, ale počkám si do hry. Ale tady to se mi líbilo, jak to tam vypadalo. Tohle se mi představit, že tam budu lítat po planetě a sbírat trosky z nějakého Imperial Stardust. Chtěl jsem vzít javelinu. Rozhodně se neplánoval taky vykrádat. To je univerzum. Každopádně teda takhle no. Zajímalo by mě. Jsi na cestě zpátky? Prosím tě, už jsem na Kyria. Výborně. To tady probíhám, myslím, že jsem v tom třetím patře. Hele, přestože jsem tady zabil člověka, tak mám pořád jenom tři ty bodíky. Je možný, že mi jeden ten bodík nějakým způsobem vypršel, no, že jsem mu jeden přišel. Je to možný. Nezabíjím dostatečně rychle. Každopádně teda jsem zvědavý, jako jaká bude ta herní náplň s tím Dragonflyem. Já jsem strašně zvědavý na to, jak bude silný, jo, protože když si vezmeme třeba ten Merlin, jo, ten Snapfighter, tak on jako není slabý. A představa, že prostě někde poletíš a těch Dragonflyů na tebe vyletí pět,
tak to může být docela smrtící. Jo, tam bude fakt, tam bude důležitý, jakoby, jak on je silný ten Vehicle Class Shield, že jo, který on má. No, To jestli bude jako... docela, to bude určující, jakoby pro to, jestli bude člověk jako schopný s ním něco udělat v tom vesmíru. Navíc, co si umím představit, co bude docela dobrý, bude se ta loď docela rychle opouštět, bych řekl. No to asi hodně rychle, no. Tam jako místo nějakého ejection mechanismu asi jenom se odrazíš nohama. No, pustíš řidítka, no. To je poměrně jednoduchý. Ale jinak teda mě se docela líbí, jsem příjemně překvapený, akorát až říkám, zdá se mi, že je to dost velký a dost těžký, no. Je to Ta takovej cel, hmotnost no. je překvapující, no. To A možná změní. on celkově je docela velký, jako jo, že vyloženě doufám, že třeba ještě potom přibude opravdu menší speeder. Jenom planetární. Jenom planetární, no, Asi tady to je jo. opravdu asi způsobený tím, plus teda jako je zajímavá ta cargo jednotka jedna, to znamená, že opravdu bude i možnost s tím opravdu vyletět někam po planetě a sebrat nějakou věc, pro kterou si člověk na tu planetu přiletěl, no. To se mi Hele, tak docela já teda líbí. musím říct, tady není ani noha na tom postkaria. On se teď vzal zbraň a teda... Takže, co kdybychom přece jenom zkusili si snížit ten kriminální status, ať to taky jednou vyzkoušíme. Můžeme to zkusit, neměl by to být problém. Což to ty asi, věď. Tento já, ani jenom napadlo, že by to byl někdo jiný. Snižuješ, snižuješ? Accessing records. Pak bych tady šel ještě nahoru do té jedné kabiny, která se mi zdála taková hrozně útulná, vznikla tady nedávno. Ty to najdeme. Pokud se nepletu, tak ono to trvá několik minut, tohleto. Jinak teda Dragonfly je momentálně ve dvou velikostech, je teda ve velikostech barvách. Hele, ty jsi mi to přerušil, ty vole. A to se musí přerušit, to je zajímavé. Tak tak, a teď jsi to zapnul ty. Jo, Teď to přesně tak, běží tobě. Tak on tady budeme teda. Hele, ale snížilo se mi to, už mám jenom dva. To je dobrý. Já ještě furt mám jeden. Ale tahle obrazovka je docela pěkná. Je. Jinak, co si myslíš takhle ty na první dobrou ty o tom Dragonfly? Líbí, nelíbí? Designově se mi líbí a hlavně se mi líbí, že prostě do té hry přidávají další mechaniku. Jo, že tady za prvý to potvrzuje, že tady budou planetární vozidla, že budou docela rychlí, že budou vznášedla. Že budou prostě motorky lítající ve vesmíru, to mi přijde úplně super, jako, že to ten engine dokáže. Jediný, čeho se bojím, aby tady nebyl nějaký exploit s tím, že na tom budou lítat strašlivý gengy pirátů, který to nebude vůbec nic stát a přitom budou strašně smrtící. Taky doufám. No a taky zmiňovali, že vlastně poměrně brzo to přidají do hry, abychom si to mohli vyzkoušet, protože to má být hodně zajímavý. A snad, že s tím i bude závodit. Tak Jinak já to teda, jsem zvědavý. Jinak teda tady je poměrně vtipná situace, hele, když dejme tomu ti zničej loď, ty jsi v tom Snapfighteru někde sám v tom vesmíru, tak si minimálně nepřijdeš jako idiot, ale představ si, až vyletí 10 lidí z Caterpillaru, který bude zničený, a oni tam budou na těch vesmírných motorkách uprostřed vesmíru bez možnosti se kamkoliv dopravit. To bude vyloženě kouzelný. Tak asi každý vyrazí jiným směrem. A kdo se první někam dostane, ten přiletí pro ostatní. To zcela určitě, tak to jako nechám hrát a se kouknu ještě, o čem jsem chtěl mluvit. To ovšem za předpokladu, že to vyhledávání těch trosečníků ve vesmíru už bude efektivnější, než co jsme tady zažívali minule. Pokud si to pamatuješ. Pamatuju. No bude to určitě zajímavý. Mohl by udělat nějaký stress beacony teda, no. Každopádně, co bylo v posledním Reverse the Verse, tak tam mluvili o nějakém stavu lodí. Herald je momentálně v greybox fázi a jako dejme tomu, že vypadá už moc zajímavě. U Buccaneeru ještě nezačal Whitebox a ten Mining Spider, o kterém nevím, jestli jsme se tady o něm bavili nebo ne. Myslím, že ještě ne. Že tak připravují prospekty právě na to, aby ho pustili. Tak klidně o tom může něco říct, jestli chceš. Chci, ale já o něm nic nevím. Já si jenom pamatuju, že ten Mining Spider byl ukázaný kdysi dávno, že se bude vyskytovat, myslím, že u toho Šubinu,
U toho Ten Šubinu budou, Shubin no. Mining Outpost, prostě, že nějaký robot, který jakoby lozí po těch asteroidech a těží z nich. A lidem se to hrozně líbilo, ten koncept, jo. A když se Ona tam je teda. otázka, jestli oni nějaký ty spidery nebudou, dejme tomu, u toho, jestli nebudou, dejme tomu, u... Bože, jak se jmenuje ta U velká těžící Orionu. loď? U Orionu, no. Takže teď jsem se lekl, hele, hotovo. Tak teďka já to zase zkusím. Takže máš Tak seš na můžeš nule, ty. jo? Jsem na nule, no. Tak on vlastně bych tě mohl zastřelit, Piráte jeden. No a nebo já tebe, aby se mi to zase zvýšilo, viď? Jo, určitě v blízké době nebudou ty trailery na lodě, respektive ty commercial Reklamy. videa, protože všichni lidi, co na nich pracovali, tak momentálně pracují na tom finishi té Squadron 42, nebo finish jsem dodal já, protože jsem optimista. Takže pracují na těch na videích. Je to tak. Takže přestože ty reklamy prostě byly pěkný, tak jen tak další nebudou. Ale to nevadí, já si myslím, že přece jenom je důležitější, aby vůbec vyšla alespoň ta první epizoda Squadron 42. Jinak teda nemluvili jsme o tom, ale předpokládám, že ten Dragonfly nebude moc vstupovat či vystupovat atmosféry, že opravdu akorát Nebude. kde se vysadí, tak tam bude. Nebude. Je to potvrzený, on nemá ten kokpit, jo, takže ten průlet atmosférou by nebyl úplně příjemný. No jako ono mezi náma nebylo i příjemný střílení laseru na to loď, stejně to bude, že jo. Ale jako chápu, že z nějakého důvodu herních mechanik to nepůjde. Co nás čeká dál, dejme tomu, v dalších 14 dnech asi vůbec nic, možná akorát nějaký menší vylepšení stability. V budoucnu se rýsuje 2.5, co je fakt otázka, co bude v 2.5, nebo jako řekl bych, že skoro na jistotu, že tam bude lítatelný Reliant. To si myslím, že to nás určitě čeká. Potom se, že jo, pořád mluví o tom Nixu, o té zóně Levsky, která už několik měsíců je téměř hotová, taky to pořád opakujeme, no tak doufejme, že třeba by ve 2.5 se mohla být. Mohla být, jako za to bych teda ruku do ohně nedal. Jako asi Ona tam bude, ještě nebude, no. se tam ještě nebude. Ale jako samozřejmě potěšilo by to, no. Bude zajímavý, jako můžeme si tipnout, co by tam teoreticky mohla být hangar ready loď. To opravdu upřímně tak řeknu, že netuším. Myslím si, že teda Herald to ještě nebude. Tak, Jestli to podařilo se mi nebude, snížit, takže jsem na jedničce. tak si ještě sníž jednou. Až tak, jo. No jasně. A tak můžeme jít naopak lovit piráty. Co bys si stipnul? Co myslíš, že tam bude ve 2.5 za hangar loď? Jestli nějaká bude. No, to tak ten Herald, no. Jedině ten Herald mě napadá, protože oni vlastně říkají, že tak nějak finišujou ty Drake lodě. Na ty Drakey teďka byl ten fokus prostě na Caterpillar a Herald. A na Buccaneerovi hodně makaj. No, mimochodem ten Caterpillar je docela daleko. Když vidíš ten Voxing, že dejme tomu, kdyby měl být 2.5 PTUčko, kde mělo být, dejme tomu, třeba za 3 týdny, za měsíc, tak už by teoreticky hangar ready mohl být zrovna ten Caterpillar. V hangáru by se mohlo objevit určitě, to ano. No. A jak říkám, je velký, jsem zvědavý, jaká bude jeho finální dílka a velikost, protože vypadá opravdu větší a to, jak jsem slintal u těch vnitřních prostorů u Starfairu, tak tady opravdu z těch screenshotů to vypadá moc hezky a hrozně bych si rychle sehnal radar detektor pohybu a nějakého xenomorfa, kterýho bych tam mohl honit. Hele, tak jsem na nule, čověče. Když to, tak můžeme někam vyrazit za lawful dobrodružstvím. No, jinak ještě co se týče z dalších věcí, na čem pracujou, mají nějaký ten plán, že budou přidávat neustále jakoby další Hele, obličky. je tady nějaká loď a hejbe se. Na přistávací platforma 1. Střílí do mě, ale přes sklo jí to nejde. Mají tady kvalitní skla v budoucnosti. No povídej, povídej. Už jsem tady. Jo. Hlavou přistál. Stál, no. Jsem zvědavý, jak mu airlocku půjde. Ať už je hodný nebo zlej, jak bych ho rád zastřelil.
No to já taky. Obzvláště, když vystoupil z toho bordeloidního kokpitu Sabru červenýho. A on se jen tak obíhá Sabre, on se šel podívat, jestli se nemá někde odřenej. Já jdu ven. Já Proč jdu ven, ven? já ho jdu uvítat. Já taky. Tak jo, půjdu ho Na vítat. čem se pracuje? Hodně makají na umělé inteligenci, jo. Chtějí už i přidat nějaký trošičku funkční NPCčka na ArcOrb i na Port Olisar, který už budou nějak jako aktivní, už aby to tam trošku žilo. Takže na to se asi těšíme, protože ten život tady přece jenom trošku chybí. Vlastně ani na ArcOrbu teďka žádný NPCčka nejsou, kromě těch, co tam mně stojí v těch obchodech. Který ještě stojí tak nějak hrozně panácky. No a budu přidávat další druhy oblečení, protože v každém updateu přibude pár kousků, čímž se bude rozšiřovat možnost customizace postavy samozřejmě. No, myslím, že ty ability se přesně ponesou v tady tom směru, no, a proto já bych ještě neočekával ten Nix, ale takovýhle menší věci. Já fakt doufám, že se nějakým způsobem, že se zase vrátí možnost těch přidaných hangárů, to by bylo určitě fajn, a dejme tomu, že by Ale on se do tady není, budoucna, člověče. Já jsem tady u toho Sabru. že by se do budoucna už mohla objevit nějaká ta další místnost u nás v hangárech, kterou bychom si mohli. No třeba i tu střelnici by mohli přidat, že jo? Kdysi dávno se básnilo o střelnici. Jseš to ty tamhle, viď, na těch Sem, schodech? sem, sem, sem. Střelnici určitě, nebo víceméně, ale už jenom, když si vzpomeneš na starý Deluxe hangár, že jo, jak tam byla tam ta, nebo jak se tam jezdilo s těma Ta vozítkama a takhle, jo, to bylo fajn. Něco takového by klidně mohli přidat. Tak čau. Čau. Hele, slyšíš? Slyším, někde někdo střílí. Tamhle uvnitř. Tamhle je a snaží se nás zas... Já ho zkusím polechtat, jo. Jsem mrtvej. Jo? Jsem Tak mrtvej, já no, to ho je zkusím vtipný. polechtat. Já tady říkám, snaží se nás a on do mě celou dobu střílí. Možná je to trošičku chyba té hry, že mi jako nedala vědět, že mě něco zasahuje a zabíjí. A mě utekl do airlocku, parachant. Ježiš, teď tady něco v některé chtělo sejmout a trefilo se to těsně vedle mě. Zajímavé. Já se tam rychle vrátím, aby ho potrestal. Ježiš, nějak ta loď špatně funguje, to mi teda jsem se tady ukradl hodně, hodně nefunkční loď. Já se zase nevidím pro změnu. Pohybuju se tady jako neviditelný duch. Je, no, tak já jsem se takovým omylem zabil. Každopádně teda jsem rád, že tentokrát subscriber nedostali kaktus, dostali jsme právě Saber. Dá se na ně koukat, je to hezký modlílek, protože jsem se ho procházel před chvílí, když jsem natáčel vlastně, no vidíš to, o tom se můžeme taky bavit, když jsem natáčel Ano. Relianta, protože on, i když byl v tom PTUčku, tak já jsem ho neměl, já jsem netušil, že se ho můžu nějakým způsobem vyvolat, pak jsem procházel. Pojďme se na něj mrknout, pustíme si to Tak videjko. počkej, tak já se musím ho pustit ještě chvíli, pak jsem procházel nějak upgrade a zjistil jsem, že se mi ho podaří aspoň na chvíli dostat. Takže to zapneme. Tak řekni, až budeš ready. Jo, řeknu ti moment, a tak on se musel vylézt kvůli tomu ze hry. Je, zase mi to padá celý. No vidíme, jak Herde, se to tam na herde. tebe sype, člověče. No spíš tady. No jako opravdu ne. Tak moment ještě chvíli. Výborně. Tak jo, tak pouštěj. 3, 2, 1, teď. No, máme tady. Hele, musím říct, že jsem překvapený. Já se přiznám, že jak já jsem ani nějak neřešil toho základního Relianta, tak jako by nemám nějak nastudovaný ty jeho staty. A jsem překvapený, že tady jsou rozhodně mounty na dvě S3 zbraně. Což jsem vůbec netušil. To je docela síla, no, na takovýhle lodičce.
To znamená, že to vypadá, že by to mohlo mít dvě jedničky, dvě S1, dvě S... Uvidíš to tam sám, jakoby v tom videu, no. Každopádně teda musím říct, že ten Reliant je fakt hezký. Ať už po stránce textur, nebo jakoby tý samotný lodi je zajímavá, vypadá úplně jak než cokoliv jiného. Je velká, je A poměrně, hele, jako, tady je to vidět, ale hele, podívej se, skutečně mi. hele. Turret nebo Gun Size 3. Jo, momentálně tam je teda něco jiného. Je tam Utility Mount Cap, ale... Jde tam až size 3 na obou dvou stranách. Ono teda samozřejmě ono to bude nevýhodný v tom směru, že ono to bude mít velký spread, takže se těžko trefíš do nějaký lodi obouma dvouma, jakoby těma S3 z obou dvou stran, jo. Ale vůbec jsem to netušil, pak je tady ještě pod křídlem samozřejmě S1. Ale jinak je to jedno velký létající křídlo, no, je to i docela Skutečně mi velký. to velice připomíná B-Wing, i těma Je. tvarama, no. Což je Mi ale dobře, B-Wing 100%. je pěkná stíhačka. Rozhodně B-Wing je vyloženě kultovní, já jsem měl skoro nejradši. Než toho Tak, komerčního tak. X-Winga. Přesně tak. Jak na to je působí ten Reliant? Strašně se mi tady líbí ten kokpit. Prostě jak je vidět hezky dovnitř, jak je to tam osvětlený. Hezký. Jinak mimochodem tady, ta tyč, na kterou se teď koukám, tohle je vyloženě, tohle po mně ubude u víc lodí a tady to mi přijde jako, že je klasická jako na dočerpání paliva, jako vidíš u stíhaček. Tak, myslíš, jo, že by třeba už uvažovali o téhle mechanice takhle Hele, až. myslím, že hele, ta tyč tam nemá žádný jiný opodstatnění. A vypadá to vyloženě takhle, takže já si fakt myslím, že to bude vyloženě do dočerpávání Mně by se paliva. to líbilo, kdyby to tady bylo opravdu jako gameplay, ale zase na druhou stranu bychom museli se zasmát tomu, jak je to strašně jako No samozřejmě, nefuturistický, no. že za 900 let nevymysleli nic lepšího než Je tuhle tohle, tyč. tady je hezký bug vidět, ne? Jak to má ten lightning udělaný do toho čtverce. Jak to měli osvítit. Jak, ať se to nezdá, ten vnitřek je docela velký. Je tady prostřední cesta, že, ve který nebude kargo. Jsem zvědavý, jak podle těch původních nákresů, jak vypadají ty další verze toho Reliantu, jak se to tam vejde, protože mně to Hlavně přišlo ten mnohem větší, jako. novinářský, viď? No. Každopádně, co je hezký? Minimálně jako balzám na duši po Jean Scoutovi, ve kterém jsme seděli, po dalších lodích. Když si vlezu sem do toho sedadla, tak se podívej na ten výhled. Tady vidí všechno. Jako trošku to vyvolává otázku, proč nějaký blbec dává do průzkumné lodi tak strašně špatný kokpit. A tady Protože je takhle strašně perfektní. ona průzkumná loď není o tom, co vidíš, že jo? To si myslí jenom ty, co o průzkumu nic neví. To je ten nejčastější omyl neprůzkumníků, že si myslí, že z průzkumné lodi má být dobrý výhled. Je to tak, no, je vidět, že jsi, že jsi starý, zatáhlej. Ne, Jak já jsem zkušený scout, jo, já vím, na čem doopravdy záleží. teda už je to vidět, že tady ta druhá sedačka nemá nahoře žádný přepínač, to je vyloženě pro monitorování. Tady v tom případě nebude ovládat ani žádnou zbraň, takže tady bude vyloženě, se tady asi bude koukat ten druhý člověk. Ale jako rozhodně vypadá zajímavě, jsem zvědavý v tom letu, jak se bude, že ho otáčet. Ale po stránce textur všeho je ta loď hezká, ale je fakt hodně široká, je fakt hodně velká. Jsem jako na šířku je mnohem větší než freelancer nebo cokoliv, takže jsem mi zvědavý, jestli se třeba vejde do těch small jump pointů, jestli to bude podle tady toho jako vůbec řešený nebo ne. Taky se asi bude hodně dobře trefovat, když ji potkáš ze zhora nebo ze zdola. No to 100% jo, no. To bude jedna radost. 100% jo. Ale mají to hezky vychytané, tak on se tam myslím ještě přepnu do třetího pohledu, aby bylo vidět, že ona ta loď je opravdu, ono to, u toho v celkově Star Citizenu hodně zkresluje ten první pohled. Všechno vypadá mnohem menší. Jo. Ono, já si myslím, že to je tou realističností, hele. Je V a je realitě to je to, je taky to takhle. i, on má i v základu Star Citizen docela velký field of view, víš. Ježiš, zase mě tady někdo obtěžuje. Tak. Jo, takhle, Má takže to docela jakoby velký deformuje. field of view, takže ono to opravdu jako hodně zkresluje. Jestli člověk minimálně jako hodně to působilo u toho Starfieldu, že jo, kde člověk, že jo, musel stát vyloženě z pohledu třetí osoby u toho podvozku, aby viděl vůbec, jak je to velká ta loď. Každopádně vyšší člověk by tady měl problém, by propadával hlavou do textury. Ještě, že se v té hře nebude dát nastavit výška. Jo. Ale každopádně jsem zvědavý. Minimálně jsem zvědavý třeba jako, když vypadne tady gravitace, jak tam člověk bude prolítávat s tou úzkou chodbičkou, že jo? Tak tak. No, Což je další zajímavá, ona to ani nevím, jak moc je to novinka, ale že už se objevily nějaký ty
animace toho zrychleného nasedávání do lodí, protože prostě lidi si stěžovali, že až bude nějaká kritická situace, tak se nechtějí koukat na tu cool 20-sekundovou animaci, takže už jsou nějaký jako rychlejší, který se samozřejmě taky museli složitě natočit jako motion capture. Hele, a já mám takový návrh, Lojku. Ano. Pojďme zakončit dnešní díl tím, že si zase nakoupíme něco strašného a strašně to zdrbneme. Můžeme, hele, počkej, já se připoju za tebou zpátky do hry, protože jsem tě takhle vypínal, takže zapojím se zpátky. No, tak pojďme se zkusit ale sejít na Arcorpu tentokrát. No, tak já se, vzhledem tomu, že jsi tam, na Arcorpu, tak počkej, tak já už se pojím do hry. To mě mrzíš trochu. Já tě mrzím, je, to mě mrzí, že... Tak počkej, tak já se tam napojím, pak se odpojím a... Jinak teda ještě další věc, myslím si, že docela brzo budou vznikat právě i ty další verze toho Reliantu. Když už to takhle mají, bude to podle mě podobně jako u toho Starfareru, nebo bych se to aspoň přál? Jakože rychle budou realizovat, že jo, no, když oni jich nastavovali hodně. Hele, no ne, minimálně já si tom představit už z toho důvodu, že ty lidi jsou zase, jsou na, ono je to i o nějaký práci, že jo, jsou naučený to tekon texturovat a všechno. A vlastně byla škoda tekon to dát do koše a začít s tím zase za rok, až tam budou, dejme tomu třeba buď jiný lidi, nebo jo. Bylo by to rozhodně neefektivní. Hele, dáme si pro jistotu střih. Tak a pokračujeme. Takže čekám na tebe. Taky na mě, já jsem se tady, akorát jsem se tady narodil, takže hned dávám... No ale vůbec jako přivádí nás to k myšlence, jak strašně málo víme o té 2.5, že pořádně nevíme, co tam má být. No protože všichni jsme se tak úzkostlivě, že jo, soustředili na čtyřku, včetně Robert Space Industries. Že... Ačkoliv já teda rozhodně nemám žádnou jako shopping horečku, že bych tady musel zuřivě vydělávat peníze a nakupovat, jo, protože já už jsem si předtím na tom PTUčku mnohokrát věci nakoupil a mnohokrát o ně přišel. Takže ale já tě rozhodně na Arcorpu to... nevidím. No já tam ještě nejsem. Aha, tak v tom případě tam jdu já, ty se napojíš na mě. Jo, takže. Milánku, tak. Paráda. Paráda, no. Bam, bam, bam. No, takže jako škoda, že jsme to nemohli poskytnout víc informací, ale ono teprve ta 2.5 se začne rýsovat. Tak, tak. Rozhodně ještě budou zase přibývat další věci, další informace o tom Caterpillaru. O čem jsme vlastně už mluvili, že ta základní verze toho Caterpillaru bude vždycky no, s těma cargo modulama, myslím, že to už jsem říkal v minulém díle. Že pokud si někdo představoval jako univerzální loď, tak tu bude moc mít až ve hře. To se bude muset dovybavit. No, je to tak. Jako respektive taky by bylo dobrý, jasný... kdyby už změnili ten loading screen, čověče. Na tohle Merlina jsem koukal už asi tak před 2 lety, když jsem hrával Arena Commander. Je to pravda, no. Ale tak jsem tady. Jinak, teda, já tak jsem tady taky. Jo, aha, výborně, tak jdeme do obchodu. Jinak teda jediný, z čeho nemám moc dobrý pocit, je teda ten Arena Commander, ten je opravdu stále dost nepoužitelný. Ten je v tuhle chvíli fakt špatný. Bohužel jako, je to prostě smutné, celkově spousta věcí, co prostě fungovalo ve 2.3 a v předchozích verzích, které nefunguje, no ale s tím se budou muset holt smířit. Ale teď to vypadá, že mají větší výběr, než měli tam minule, mají tady dokonce nějakou cool vestu. Vypadá. Jdu se rychle tady podívat, co se tady koupím. Tady ne, tady je furt to samý. Tady stále ty stejná saka. Hele, Vilax se tady v pohodě, tady nějaký hráč se tady v klidu vybíral v oblečení v trenérkách. No tak možná tady doteďka byl sám, že jo? No jasně, já nejednou to není sám. Pane, kasaba outlet clerk, nemáte tu nějaké podpultové zboží, protože tady je všude všechno to samý, já tady vidím samý ty. Úplně to samý. Hele, každopádně, Dargone, jako, jestli sem půjdeš, tak uvidíš, já jsem si... A samý krabice od těch bot s tím... No, já jsem si tady udělal brigádu. Já už od teďka nebudu lítat, já už budu jenom tady. Studoval jsem na to 20 let, abych tady mohl... Tak, co bys si rád vyzkoušel? Vidím, já bych chtěl tu bundičku, co jste tam měli ve výloze. Tak počkejte, pane Dargnon, já tady příjemně přelezu. Dobrý, tak. Bundičku říkáte? No, tamhle to, co máte v té výloze, to bych chtěl.
Počkat, my máme výlohu. Hele, a podívej se na ty bezpečnostní kamery, tyjo. To je taky improvement, že jo, oproti těm, co jsou v dnešní době. Tak ano, máme výlohu a to je neprodejný. Aha. Je to neprodejný vzorek. Paráda. Mě to připomíná Lidl, tady tohleto, jak jsou tady ty krabice, víš co? Jo, jo. No jako rozhodně to taky je neefektivní na prostor, jako chybí jim tady spousta zboží. Tak co já si koupím, ty brďo? Kdyby oni tady mají i... Ne, mě opravdu dostala ta bezpečnostní kamera. Ukáž, počkej. Ale jak je malinkatá, viď? To se mi Jak líbí, je že jo? malinkatá, Že prostě miniaturní. ta miniaturizace, že jo, jak takhle malý bezpečnostní Za 900 kamery je... let. Ty brďo. Ale ta podle mě už musí mít, to je umělá inteligence, ta podle mě u toho vypočítává nějaký složitý matematický procesy. Plus tady také je zajímavý to, co je nalevo od té bezpečnostní kamery, takový to jako světlo, ale jako k čemu to tam je? Když bože, tak co já si koupím? Když už jsem sem přišel, jak si něco přece koupím? Tak asi kalhoty to budou. Kalhoty si můžu koupit, ale já si vezmu, koupím si určitě, ježiš, tady mají, tady jsou ty strašné boty, to je fakt hrůza, to je fakt hrůza. Ale já se tady obleču na... Jo, koupím si tady triko. Jaký máme velký barevný výběr. Kuloár, jo, kuloár. Jo, Koupím si jo. Bílý triko. Equip now. Confirm purchase, yeah. Tak, mám bílý triko, koupím si bílý kalhoty. Hele, to si děláš 800 stále ty boty, no dobře. Já budu vypadat tak, kdyby šel na Sensation White, hele. Já mám akorát tu smůlu, že mám na sobě pořád svůj skafandr, takže ty boty jsou mi klíčené. A jen tak mimochodem nevíš, jestli se ho můžu někde tady jako převlíknout? Na Arcorpu? To vůbec netoším, hele. Ještě si... Tě, jak se tady vlastně můžu zkusit to... Jak se tady vlastně můžu sundat tu bundu? Nepamatuješ si to? Sundat si bundu? Vím, že to nějak jde. Musíš ji najít a musíš dát unequip. Musíš ji najít na tom ramínku, přesně tu, kterou máš. Yeah. To je radosti. Tak kterou Musíš mám ji tam asi pověsit. Bundu? Ah, našel jsem ji. A šla tam pověsit. No já jsem hlavně doufal, že jsem si koupil bílý tričko a evidentně jsem byl okraden, protože to tričko rozhodně není bílý, takže se tady koupím, já se tady koupím tady tu bílou bundu. Přesně, který z nich seš ty? Tady ten celý v tom bílém, ne? Mně se ta virtuální realita vůbec nefunguje. Mně hlavně taková asi spadla hra, hele. Jo. Spadla mi, no. Aha. Tak to je asi znamení, že je nejvyšší čas to ukončit. Tak jo. No, takže přesně jak jsem slíbil, bylo to převážně úplně prázdný tlachání. No, tak ono se toho úplně moc nestalo. No. Uvidíme, co se bude hrát za 14 dní, uvidíme, jaký dobrodružství se nám bude hrát ve hře. Odebírejte náš kanál na YouTube, sem tam, občas tam dáme nějaký videjko. Poslední dobou taky poměrně dost hrajeme Overwatch, tak možná i tam něco natočíme, až tam nebudeme jako úplný lamy. Nebo pokud byste se s náma chtěli zahrát Overwatch, protože to vždycky scháníme lidi. No a protože Overwatch funguje rozhodně líp než Arena Commander, ale to jen tak mezi řádky. Tak jo, no a uvidíme se. Tentokrát asi i vynecháme tradiční zdvižený prst obzoru 6. Protože vlastně nic kritického se nestalo vlastně, abych jenom zdvihl prst, protože jako se mi nelíbí, že to takhle jako opravili, že ta hra funguje líp než před těma 14 dněma, takže vlastně jsem rád, že můžeme zakončit pozitivně nic, no. Protože ani jedno nám to nespadlo jinak. Až doteď. Až doteď, no tak to je Arcorp a hlavně jsem si zkoušel opravdu nevkusné oblečení, takže docela jsem rád, že jsem se nekoupil. To je trest. Tak jo, hele. Tak jo, mějte se. Mějte se. Čau. Čau.